Model Zero Tolerance 350 S2TV se objevil nedlouho po uvedení modelu S350K2TV, což byla manuální verze. Tohle to je poloautomatická verze s podporou otvírání. A tenhle model ten původní manuální zcela nahradil, takže ta manuálka už k sehnání není. Ono to nevadí, protože pokud se někdo bojí, že mu odejde to asistované otvírání, tak po tom, co by mohlo prasknout to perko, což se stává, nevím, jestli zrovna u Zero Tolerance, myslím si, že asi už ne tak často, jako třeba u normálních car show, kde se to občas stane, tak ten nůž je nadále použitelný. Buď to perko prasklý vyndáte a budete ho používat jako manuálku, nebo ho tam můžete i nechat. A nůž bude fungovat dál. Bez problému. Ono to otvírání tím fliprem je tomu manuálnímu hodně podobný. Pokud ho budete mít hodně povolený, tu manuálku, tak ho tím fliprem dostanete do úplně stejné polohy jako s podporou. Takže si myslím, že tam rozdíl, drobný rozdíl je v ceně. A jinak model 350 patří pořád k nejžádanějším, protože to je pěkný robustní nůž přitom za relativně rozumný peníze u takhle dobrý značky a z výborných materiálů.